Pojďme si ukázat, co tady ten titanový uličník vlastně dokáže a v čem je podle mého kouzlo. Jak už jsem řekl, základem této stavby je titanový rám, ekvátor Yasei, já mu říkám Yasei, doplněný karbonovou vidlicí, kde si vlastně, když to zjednoduším, můžete přepínat mezi hravostí a ovladatelností toho kola. Můžete tam osadit pláště až do šíře 2,1, což vám zajistí další komfort k tomu titanu. Můžete tam dát převodník, aktuálně tam je 44 zubů, můžete tam dát 46, takže pokud byste si chtěli vyměnit ty kola za silniční, dá vám to dostatek prostoru v řazení. Máte tady dostatek montážních bodů na flašky, ze spoda další, máte tady montážní body na blatníky. Můžete tam dát teleskopickou sedlovku, můžete si s tím kolem hrát, můžete tam dát odpruženou vidlici, ale takhle, jak je to kolo postavené, tak je to podle mě ten nejlepší kousek, který se dá vlastně na kolech sehnat. Je to pro normálního jezdce, je to pohodlný, můžete si z toho udělat silniční horský kolo, ten rám je navždycky a můžete si s tím kolem hrát a personalizovat si ho, jak vlastně chcete. Já to kolo úplně miluju. Tady jsem vám shrnul nějaké výhody toho kola nebo to, co vlastně to kolo dokáže. A za mě takovýhle kolo na trhu není, protože jsem dlouho něco takovýhle scháněl. Je od Canyonu, jeden je od Ridley to kolo v podobných vlastně specifikacích, ale tady je to doplněný o ten titanový rám, který je extrémně pohodlný a je navždycky. Takže tohle je můj ekvátor Yasei, já z něj jásám a je to moje asi nejoblíbenější kolo, který jsem kdy měl.